Když jsme v malé sýrárně v Itálii ochutnávali desítky bochníků, jeden z nich chutnal jako příběh s pokračováním. Stačil jediný kousek a všem nám bylo jasné, že další kapitola se odehraje právě tady, před očima našich hostů v Novém Adalbertinu. Dnes jsme si pro vás připravili domácí pastu, kterou budeme připravovat v tomto bochníku Parmigiano Reggiano. Je to naše domácí ručně dělená pasta. Proč právě Parmigiano Reggiano? Protože zraje 36 měsíců a v kombinaci s naší domácí pastou je chuť dokonalá. Dobrou chuť. V Novém Adalbertinu věříme, že gastronomie je víc než jídlo. Je to příběh. A teď vás pozvu do jedné z nejkrásnějších částí našeho domu. Místa, kde může dnešní večer pokračovat tiše a elegantně. Mezi knihami, které pamatují více příběhů než kdokoliv z nás. Tohle je jen malá ochutnávka toho, co umíme. U nás má každá akce svůj vlastní příběh a ten dnešní píšeme právě teď.